Tak a upínejte hezky. Pózu nebo nějak se chytit, jo, zamávat, něco. Chytit toho ramen, jasný, prsty nahoru, takový jako že yes, jo, ano, ano. Super. Prsty nahoru, palec nahoru. Jak si krásné nevyňátko, prostřed bídy nebo žádko, před tebou padáme, dáry své spadáme. Do kumblíčka mi zkvetla tvá líčka, dáme darovat ti, co nemáme. A jestli to klientce předá, už když já pohladí, tak něco hezkýho říct. Tak, dajte. Tak, a ten výčkem kráčíme ke klientce. Pozor, na pozek nezakopněte. Sebou. Tak a i vám se. To dám simka. Ano, neboj se. Není to dobrý kafe. Zalepit, dobrý. Tak, tam už prostě ten tlakoměr, jo? Tak
S tím tlakem, jak to bylo? Ne?